Já mám úplně hrozný nervy, protože na tohle video jste někteří z vás, dámy a pánové, čekali více než rok a půl. Je to totiž víc než rok a půl, co na mém kanále vyšlo poslední video z Clash Royale a neexistuje den, kdyby se pod mýma videama neobjevil komentář. Kdy už bude další Clash Royale? Moment, kdy jsem přestal Clash Royale točit, jsem ho přestal i hrát. A byl tady jenom jeden případ, kdy jsem za celý ten rok a půl otevřel Clash Royale. A to bylo zhruba rok zpátky, kdy jsme točili Clash Royale k Handysovi. Od té doby jsem v Clash Royale nebyl, neviděl jsem jediný Clash Royale video, nečetl jsem jedinou novinku. Absolutně nevím, co se v té hře teďka děje, jestli vůbec ještě funguje tak dobře, jako to nefunguje. Fakt jsem se na ten moment těšil hrozně dlouho. A dneska se to pro vás udělám pokusit co nejvíc nostalgický, abyste si vy, nejvěrnější fanoušci tohoto video, užili úplně na plný čáře. A proto teďka v pozadí hraje NCSko, neboli No Copyright Sounds, což je hudba, kterou jsem v té době používal úplně maximálně. A teď se držte a sledujte, co se s tímhle videem teďka stane. Poznáváte to tady? To je neskutečná nostalgie, co? Víte, jak dlouho jsem tenhle ten overlay hledal? Dámy a pánové, pokud byste chtěli ještě jedno video z Clash Royale, nebo třeba dvě videa z Clash Royale, rozhodně mi tam střelte like, přihlašte mi prosím pěkně odběr a třeba se taky podívejte na můj merch, který standardně najdete v popisku. No a bez dalšího zdržování, pojďme se vrhnout na tu hru jako takovou. Já tomu furt nemůžu uvěřit. Kámo! Na tapetě mám lva, tu fotku jsem fotil sám i jsem ji upravil sám a mně se jako dost líbí. Pokud se vám líbí lev na tapetě, rozhodně střelte like. A jdem, dámy a pánové, na to. 3, 2, 1. Otevírám Clash Royale. Ten zvuk, počkej. Ty vole! Yes, to je furt ono, furt je to stejný, je tam úplně jiný loading screen a je teda fakt jako hezký, fakt jako stojí za to. Schválně, jako kámo, ten král má mega dobrý úsměv, ten dřív neměl a uvítalo mě to zpátky jakože čau Ogi, jo? Telefon mě uvítal jako čau Ogi, ale o můj bože, proč mi to nenabídlo třeba možnost připojit se ke svému starému účtu, já mám schýzu. Ten účet bych ale měl mít, mělo by to být všechno v pohodě. Já jsem se tady položil, dámy a pánové, schválně, budu se snažit v tomhle videu jmenovat všechny karty, které pokládám. Položil jsem Knighta. Za něj archerky, teďka Janta, miniony, klasika, že jo. Už ubírají hlavní towerce, teďka tady dávám push na pravou towerku, takhle jsem to vždycky říkal, takhle jsem to vždycky komentoval. Já ono má ústně od ucha k uchu, já se připadám jak Joker teďka. Hodím archerky, fireballka, nesmí chybět, střelíme ji tam na tu hlavní, nedoletí tam, že jo, nedoletěla tam. A máme 3 hvězdu, nebo 3 crowns, 3 korunu, já nevím, jak jsem to dřív říkal, já jsem asi říkal vždycky hvězdy. OK, fakt už bych tam ocenil takový to ozubený kolečko a možnost jo, tohle to vypadá furt stejně. Hele, otevřem si tu čestku, speednem to zagem, protože můžem, že jo, padne legendárka, nepadne legendárka, furt to ve mně je, dámy a pánové. Mně přišlo, jak kdyby tam bylo třeba 20 nový. Já si absolutně nepamatuju, kolik brawlerů, vidíte, jak mi šipe. Karet v Clash Royale bylo, současně je tam 99, co si pamatuju já, možná 80, ale víc fakt ne. To mi neříkej, že přidali za rok a půl 20 karet. To není možný. To se mi asi jenom zdá, to fakt není možný. Ne, já nechci další bitvu, kámo, prosím. Settings. OK, připojíme se. Yes, je tady tlačítko na připojení Supercell ID. To by mohlo vyjít, dámy a pánové. To by vyjít skutečně mohlo. Právě jsem tady asi 3 minuty teďka seděl, nechápal, co tady připojuju a já jsem si asi ke svojí e-mailový adresek, na který byl nahraný můj veliký dlouholetý účet, připojil tenhle účet v training campu s 0 pohárkama. Mě je úplně špatně, kámo. Kámo, mě to prostě za žádnou cenu nechce pustit k mému účtu. Co mám dělat? Kámo, mě se chce fakt brečit a to nedokážu zprovoznit. Ale je pravda, že na tomhle telefonu jsem Clash Royale ještě nehrál. Je možný, že jsem tam ten účet neměl tolik pošéfený, což znamená, že se k němu instantně teď hned musím dostat. Mí drazí příznivci, tenhle telefon si určitě moc dobře pamatujete. Pokusím se ho nějak zprovoznit. 12 seconds later. Vyby to, jasně, to mě napadlo taky. 3 days later. Absolutně to nereaguje na nic. 1 hour later. 34%. 2 hours later. 40%. Pojď vejš. 20 minutes later. Yes! Vypadá to, že to stálo, dámy a pánové, vypadá to dobře. 1 minute 37 seconds later. Tak jo, šefíci, jdu na to, zapínám to teda z tohohle telefonu. Je to aktualizovaný, mělo by to jít. Zapl se ten loading screen, který se mi zapl předtím. A uvidíme, jestli mě to vyhodí prostě, jestli mě to hodí do toho správného účtu, já doufám, že jo. Yes! Yes, jsme tam, dámy a pánové. Jsme tam, ten účet existuje pořád. Pokusím si to připojit semka a ozvu se vám za chviličku. 5 minutes later. Dámy a pánové, už se to zapíná, tohle je přesně ten moment. Mělo by to fungovat.
Jasně, zasílivý oznámení, ty můžeš, kámo, je to tam, je to tam. A ono to vyšlo, dámy a pánové, pojďme se podívat na Clash Royale po roce a půl, konečně. Cože? Česky se otvírá 90 minut? To asi bylo vždycky, jenom jsem to zapomněl. Dobře, otevřeme si tady ten silver chest, to nejsou boxy, jsou to čestky a tohle to by měla být silver čestka, jestli se nepletu. Takže silver čestce máme 134 goldů, jednu... Co to je? Jednu battle healerku a 17 barbarů, bomba. Už tu kartu mám, takže bych asi měl vědět, co to je za kartu, ale absolutně to netuším. Gardi dostali boost na tu svoji kartu. Level 12 byl za těch dob, kdy jsem hrál já, level hned vlastně pod tím maximálním levelem. Já mám pocit, že level 13 byl max, to byl prostě strop všeho, co jste mohli mít. Já jsem momentálně na 12,5, co znamená, že jsem byl téměř maxlej. A já mám pocit, že v té době, ty ale mám fakt 93 karet, já jsem úplně mimo. Co znamená, že během mojí nepřítomnosti přidali 6 karet. Pojďme se podívat, co to je za karty, jestli se mi tady nějak zobrazí. Je to teda Magic Archer, to si samozřejmě pamatuju, dámy a pánové. To si samozřejmě pamatuju, ale nepamatoval jsem si, že jsem ho vůbec neměl ve svý sbírce, to je zvláštní. Ty ale co se jim hrozně povedlo, co by mohli udělat i do Brawl Stars. Tohle je naprosto úžasný. Ke každý vlastně kartě tady mají instruktážní video, jak ta karta hraje, co vlastně dělá. Pak když si swipenete, tak tady jsou údaje o té kartě a pak její popis. To je úžasná práce, to je naprosto boží, to se mi hrozně líbí. Potom je tady Firecracker. To je super, jak je tady to instruktážní video, že s ním nemusím hrát, lovit to, hledat na internetu. OK, takže mi to připomíná něco jako, je to teda archerka, ale s bazukou, takže mi to připomíná mušketýrka, byla to mušketa, říkali jsme tomu tak, jasně, tady jsou totiž tři mušketýrky a skutečně to byla mušketýrka, pamatuju si to dobře, tak to mi přijde jako hybrid mezi tím. Pak je tady Fisherman, toho si ještě taky pamatuju, ale úplně jenom okrajově, že vím, že jsem ho tam zažil jako nějak tak, počkej, proč tam ještě není posazený, proč koukám na Gianta? Proč ho posadili tak pozdě? Jo, protože on si toho Janta přitáhl na hlavní. OK, to je cool. Potom tady máme elixír golema. Takže tohle je pro mě novinka. Je to prostě jak klasický golem, akorát, že má mnohem méně HP a předpokládám větší damage. A je levnější. OK, to si ještě pamatuju. Skeleton Dragons? Tak to třeba vypadá tak hustě, kámo. Tak to třeba vypadá tak hustě. To je úplně úžasný. A jako Clash Royale je hodně v odracích, jo? Tam je těch jako jednotek hodně. Tam je Electro Dragon, tam je Baby Dragon, tam je Dragon klasický, anebo není a je v cocku, teď nevím. Teď nevím. A pak je tam, jak se jmenovala ta ohnivá věž, podle té ohnivé věže byl pojmenovaný i on. Inferno, Inferno Tower a Inferno Dragon, tak to je ono. A pak je tady ještě jedna karta, Royal Delivery. Je to komonka, jo. OK, jako můžeš to hodit kamkoliv po mapě, jako asi je to spell? Jo, je to spell, OK. OK, zajímavý. Pak tady mám třeba ve sbírce Earthquake, vůbec nevím, že bych ho někdy měl. Goblin Cage, vůbec nevím, co to je. Battle Healer, Ram Rider, to si pamatuju taky úplně v okrajově, vůbec taky nevím, co to je. Nějaká borka na Hogovi teda, zároveň co jako utíká, tak střílí na enemáky, to je zvláštní. OK, taky dost unikátní karta, to je hustý. Pojďme si dát rychlou poznávačku, jo. Když takhle koukám na tu svoji card collection, tak u nich nevidím jména. Takže bych to měl zandat. Počkej, když to rozkliknu, aha, ono když to rozkliknu, tak se to zobrazuje. OK, Goblin Gang, yes, Minion Horda, yes, Ice Spirita, yes, klasický Minioni, Royal Giant, velice counter karta, pamatuju si, že jsem na to vždycky hrozně nadával, Knight Zap Archers, jasněčka, Elite Barboši, klasický Barboši, tohle to byl Goblin Barrel, yes, Sheepy, Wallbreaker? Ne, ne, tady se to jmenovalo Bomber. No tak to jsem pohořel, to jsem pohořel. Bats, Hidden Tesla, nebo OK, to mám taky socka, tohle je klasická Tesla. Pier Goblini, Goblini, Cannon Giant, Hog Rider, Lightning Spell, nebo prostě Lightning, já jsem hrozně zničený tím kleškem. No, Skeleton Trap, Skeleton Barrel, tak to jsem taky pokazil. Inferno Tower, Fireball, Golem, Furnace, Three Musketeers, tyjo, teď nevím. Tombstone, jasně. Elixir Collector, Skeleton Gang, Witch, Minipeka, Wizard, Bomb Tower, Jihad, Tornado, Princeska, Bandita, Balón, Clone Spell, Prince, teď nevím, Ice Golem, Fire Spirita, ne, Heal Spirita, dobrý, ale ono to vypadalo hrozně podobně, Dart Goblin, Barbarian Ram, Battle Ram, Battle Ram, jasně, klasická Peka, Raketka, Mušketýrka, Executioner, Barbhat, Dark Prince, Poison Spell, Valkyrka, Baby Drag, Miner, Lava Hounda, Skeleton, Fire Spiritky, Mortar.
Tak a teď nevím, ale teďka jsem měl hrozně jak blázen, co? To bylo mega dobrý. Počkej, a teď já ne, schválně si hádejte se mnou, pokud je to mezi váma někdo, kdo třeba Clash Royale nezapl od té doby, co vzniklo Brawl Stars, stejně teda jako já, tak schválně hádejte se mnou, napište mi, jak jste dopadli, jak jste pohořeli, jak hrozný to bylo. Já přísám, že si nespomenu na tuhle kartu, to fakt nevím. Canon card, jasně. Flying Machine, jasně. Mirror, Bowler. Mega Minion, Freespell, já jsem tyhle ty věci fakt neříkal rok a půl, tohle sto, co tady říkám, rok a půl nevyšlo z mý pusy a naskakuje mi to úplně neskutečně. Raid Spell, Goblin Skeleton, X-Bow, jasně, Night Witchka, Barb Barrel, to byl hrozný týpek, to byl nějaký poltergeist, já fakt nevím, počkej. Ghost, Guard Ghost, Warrior Ghost, Royal Ghost, ale to druhý slovo jsem dal, ale fakt jsem tady teda říkal hrozný blbosti. Zepis. Hunter, Remrider jsem se teda teďka dozvěděl, G-Gang to není, tohle je něco jiného. To je Giant Goblin, nebo něco takového, Goblin Giant, Snowballka, Royal Guards, Royal Recruits, Electro Dragon, jasněčka, tohle to jsou něco od R, ale nespomenu si, Raskály, jasně, Skeleton Barrel, ne, Wallbreakers, takže oni tady přece jenom jsou, to není možný, nějaký Mini Hawks, Royal Hawks, dobrý, ok, takže poznávačka karet tam je docela šla, až na ten konec a pár věcí jsem docela uspěl. Řekl bych, že jako rozhodně to je lepší, než jsem očekával. Ještě, koukej, ještě vlastně tady máme karty a tady jsou samý legendárky. Já jsem měl totiž složený legendární battle deck. Tak tohle je Ice Wizard, Electro Wizard, Lock. Tak tohle je nějaký Mega Fred, Mega Knight. Jasně. Pohřebiště, jasně. A já nevím. A já fakt nevím, člověče. Nevím. Graveyard, jasně. Lumberjack, tohle je od S. Sparky. Jasně, to je Sparky a tohle je ten Inferno Drag. Hustý. A pak je tady Personalized, což absolutně nevím, co jsou emoty, jo. Tak v tuhle tu chvíli jsem opouštěl Clash Royale a moc dobře vím, proč tohle je hrozná kravina. Dobře, v shopu se nachází free, jakže se to jmenuje, Golden Chestka, to jsem úplně zapomněl, že tady je v té hře. To jsem si pozbíral, unlocknul jsem si toho Elixir Giant, Elixir Golema, ok, to je hustý. Pass Royale, Special Offerky, tady ty nesklamali, dámy a pánové, Legendary Kings Chestka, 100 000 coinů za 500 korun. A já jsem byl blázen, já jsem do toho ty peníze dával úplně stejně jako teď, když mám peníze do Brawl Stars. To je úplně to samý. Máme tady 5 epiků. Dostal jsem 5 freezů. Nevím, jestli je 5 epiků hodně nebo málo, ale prostě jsem to dostal. Jedna Legendary King Česka stojí 2,5 tisíce gemů a na mém účtu je nabitých 1000 gemů. Já jsem přemýšlel, jakou hodnotu má těch 1000 gemů. Něco kolem 200. OK. To jsem třeba zapomněl, že gemy v Brawl Stars mají několikanásobně vyšší hodnotu, nebo dobře, asi dvojnásobně větší hodnotu než gemy v Clash Royale, jo. To jsem třeba úplně zapomněl. A pak je tady Creator Boost, jasně, můžete supportnout nějakého vašeho oblíbeného kreatora. To jsem si myslel, co? OK, deck, která máme nastavený. Tady máme možnost sebrat nějakou odměnu. Já vůbec nevím za co. Tohle je ten pás, jasně. Náš klan žije? Jako asi ne úplně dobře, když vidím to, že jsme na pátém místě se 200 medailama a pár jakoby míst nad náma jsou klany, který mají jako přes 20 tisíc, jo, takže hej, mě strašně zajímá náš klan, prosím. Rozkliknu si to tady, jde to rozkliknout. Máme tady typka, jmenuje se Supercell, na prvním místě, super, děkujeme. Jsme nejlepší, připoj se a buď jeden z nás, za prvý buď aktivní, za druhý bojuj o war. YouTube Ogi, nevěřím, že ten klan pořád existuje a ono to vypadá, že i pořád žije. Počkej, kde je chat? Napíšu ahoj, jo. Jo takhle, tohle to všechno je chat, já jsem to nechápal. Dobře, sjel jsem trošku nahoru, jsou tady 20 dní starý zprávy, ten klan skutečně není aktivní. Týpek se tady dva místy zeptal, tohle je Ogiho klan? Ještě pořád v challengech, Grand Challenge a Classic Challenge, to si moc dobře pamatuju, je to na 12 výher na 3 prohry. To jsem vždycky hodně obrečel. Ale co mě zajímá samozřejmě nejvíc, mám tady připravený deck a jdu si dát úplně klasickou hru, do úplně klasického světa, já nevím, jak jsem to vždycky komentoval, ale už si to nepamatuju. Ale jsem hrozně zvědavý, jak mi to půjde. A jsem zvědavý, jestli to pořád ve mně je. A jestli třeba tohle z toho týpečka porazím. Je pravda, že jsem dostal v matchmakingu týpečka o 2 levely nižšího, takže bude asi o něco slabší než já, pochopitelně logicky. Golema jsem nahodil za hlavní towerku, ještě jsem si pamatoval, že tam jde vkládat jako hezky za to. Jako support hodím Wizarda a týpek jako push zvolil Mega Knighta s Vičkou. OK, já asi nahodím poison na tu Vičku. Na towerku to stačit nebude, takže ho nahodím takhle, ale hodil tam Valkýrku, takže ten poison přece jenom k něčemu bude. Myslím si, že se to postará o ty skeletony, o samotnou Vičku, která když umřela, tak z ní vyletěly skeletony, to si nepamatuju. On tam poslal Skeleton Army, on poslal Skarmu, tak jsem to vždycky zkracoval, poslal Skarmu do poisonu. A ještě Minera na Wizarda, tak tenhle týpek je trošku jinde, hodíme princesku na střed. Udělal jsem to chytře, ten Miner nebyl redirectnutý tou mojí princeskou, takže ji nechtěl zabít. Nahodíme banditu, princeska se zastaví na mostě, pokud se nemýlim, a střílí towerky, jasně. Já nahodím fireballku, která by mohla tu Vičku zabít,
zabila. A týpková levá tureta, ne tureta, towerka skončila dole. Je v sutě, je prostě pryč. A to komentování mě hrozně baví, dámy a pánové. Je to hrozně fresh, je to hrozně hustý. Pokud se nemýlím, tak na jedné minutě by měl přijít double elixír, což je pochopitelně čas, kdy se jako nejlíp pušuje. Golem ho chodí hodně pomalu, možná se mi podaří vybudovat něco velikýho. Už jsem myslel, že to ten týpek vzdal. Nevzdal, nahodil Sparkyho, což je samozřejmě velice hnusná věc, ale myslím si, že si s ním poradím. Zbývá 15 sekund. 15 sekund, dámy a pánové, já nahodím poison na všechno, co tam hodil. Protože momentálně mě nenapadá nic lepšího. Chtěl jsem udělat push golem balón, ale bohužel se nepovedlo. Skar mu hodil opět úplně špatně, tenhle kluk je prostě naprostej traget. Sparky je dole, towerka se bohužel lokla na mýho wizarda a máme tady double elixir, takže hodím banditu. Ježíš, ten týpek hraje fakt ale úplně jak magor, on to vůbec neumí. Kámo, já jsem tady ten, kdo to zapnul po roce a půl, ne ty. Hele, bendita se lančne na valkýrku. Towerka nedosáhne, valkýrka asi dostane, bendita asi dostane na zadek. Ale ne, zvládla jí, je to dobrý. Nahodíme teda i ten balón a chtěl bych dát jakože 3 hvězdu. Fakt bych jako chtěl dát 3 hvězdu. Co má dělat ta Skarma, když tam kámo je ta princeska, proč to udělal? No dobrý, to už nebudeme vůbec komentovat, to je úplně marný. Fireballkou zničíme všechno možné, co tady vidím. Tentokrát nahodíme svoji Skarmu, kterou jsem hodil do valkýrky, takže si jako s tím týpkem asi nemáme za stolik co vyčítat. Moje towerky stojí všechny 3 a týpková hlavní jde za 3, 2, 1 dolů. Tohle to byla 3 hvězda, tohle to byla moje hra a tohle to bylo, dámy a pánové, moje vzpomínkový video z Košerál. Bylo to úžasný, extrémně mě to bavilo. A já sám mám chuť natočit druhý díl tohle z toho vzpomínkového videa, kdy si dáme trošku víc her, trošku víc si to ještě všechno probereme, zkusíme si postavit nějaký deky, uvidíme, co všechno si pamatuju z těch strategií. Ode mě to z dnešního videa všechno, já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, že jste tady, že jste koukali, že mě podporujete celou tu dobu, protože tohle to pro mě bylo dost jako skvělý, takhle si zazpomínat. Zapřemýšlet se nad tím vlastně, co jsem dělal dřív, jaká ta tvorba byla, jak lehký je odloučit se od jedné hry a přejít na druhou. Je to prostě síla. Moc krát vám děkuju za podporu, pokud se vám tohle video líbilo, chtěl byste druhý díl z Clash Royale. Je fakt zvláštní tohle říkat, ale kopněte mi like po tohle video, přilažte mi odběr, podívejte se na moje sociální sítě a rozhodně na můj merch, NerdLgeek, máte to samozřejmě v kartách i dole v popisku. A ode mě to dá dneska všechno, já se na vás těším zase příště, třeba u dalšího videa z Clash Royale, anebo třeba u videa z Clash of Clans. Ode mě to všechno, mějte se krásně a ahoj lidi.